Suffolk. Jo, s tím se zabílám, víš. Teďka to stopnu, jde vám. Kam ti káš, ty kurvo? Ty kurvo! O, vidíš? Dala mi přijde žámu! Ty kurvo jedna! No, ty se vedu, máš čáru! Budeš jebat, tady budeš jebat, tady na tomhle místě! Ty budeš dětka spát, ne? Dala ti dátec, ty na manice pojebno, píčoj! Já pískoj, nedory, aby tebe nebojeme! Viděl?
Táta, když potřebuješ můj tát, tak ty já si ho musím dát. Ne, a to je žena prošla za mojím mužem. Přes si nedával, ne moc dobře. Protože jsem jí bíle nedala, jsem jí kokot. No, tak si měl radši dávat kokot. A já, když ona je svině. Proč je svině? Co kozí má malinký, ne jak ty. Ale jako tady jdou o kozy nebo co? Ne, tady jde o to tělo, musíš to chápat, a proč jsi to řekla? A co máš ty problém? Ale já jsem žena jebanej. Ty myslíš, že já jsem tvoje žena? Na! Co nejde, na! Svině! Proč? Jebáče, jdi do mě! Víš, nemůžeš vlečet! Ale kecam, vole! Víš, nemůžeš vlečet! Mrde vyjebanej, pojebeš psa! Aby tě tvoje žena znásilnila! Stopni. A ty jsi ještě no? Co? Tak kde jsi tu? Já jsem byl v pochodě! Ale blíž nechodil, ke mně ti blíž nechodil. A proč jako? Nechod, ty už můj hlav nejsi, mezi námi to konec tečka čára. Tak Diana ta má hlavu takovou, jak to musím říct. Diana má hlavu a do té hlavy si jebal. Do té hlavy si jebal, do té její kokočky hlavy. A ty jsi taky jebala toho buzera. Já jsem ho jebala, víš, protože ho máš hlavu. Já jsem ti to říkala, že jsi na tu plastiku. Já budu spokojená žena. Nechtěl jsi mít tady. Udělal jsi taky kokoda, proprazí ti do piči nosem, ty. Tady to máš, nemělo. Ale mě to nezajímá, jsem nedělej, ne? Nemělo jsi si dělat se mnou, já jsem ti řekla, udělej si plastiku a budeš. Hele, ty na kosu tady hraješ, na kosu. Na kosu. Já mám pořád starý tělo. Já jsem... Jo, taká stará mršina, mrdina, ty co děláš, ne? Já jsem stará, ty. A děti jdou ke mně, ne k tobě, ty špíno jedna. Děláš frajera? Děti jdou ke mně, ty špíno. Ty špíno a kdo ti vásí, kdo ti uklízí. Ty umíš, ty a umíš. A ty to děláš, ty jenom fecuješ, chodíš, vychodíš si tam chlastat, co to... Po ulici, to tě nezajímá. Přijdeš si jednou za týden domů a děláš jakože nic, jakože táta. Jo, tam včera si ti to narodil tata, ale není to tebe, je to od Diany chlap. Tak ti vypadí za ním zatím. Ale já jdu, tak čauky. Čau. Čauky. Píčo, jedna smradlava. Teď. Tak co, byla jsi ve svým mužem? Byla jsem mezi náma, tečka, konec. Já si zvedu své děti a jedu. A mě ti nezajímáš, mě nezajímáš ani ty, ani on. A mě ti tak zajímáš, čo je ten tvůj chlap, co má první. Vidíš, jaká jsi kurva, ty jsi já kurva. Jsem kurva, ty jsi kurva, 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 první jebala, a já proč ho, a já jsem ne. Proč by ne tvůj chlap, já jsem a viděl jsi, a viděl jsi, co tvůj chlap udělal? Ne, neviděl, co ukázala ti ty zprávy, ty SMSky? Jaký? Co mi psala poprvé, než jsi se mnou chtěl vyskat? Tak jo, tak to ti nevedu, protože ty jsi do něj jela. No tak vidíš, ty jedeš do každého a mě to zjasný kruva, ty píčo mi máš teda. Komu teď máš, ale já jsem ty se tvá, kdo se píká, kdo se píká, kdo se píká, kdo se píká, kopni se na ruce. Kdo se píká, ty se píká, ne, nevidíš, já ti smrnu, smrnu. Ale koukej na chvíli, že ty se kopni. Ale víš, že jsem, že v ruce. Do krku si dobře dáváš 30 ačko? Jo, já možná jenom hůlíš trávu, nic. Ty hůlíš trávu, a vidíš, ty si říkáš do piči. To víš, aspoň mě to pořádně. A dva kodla bych víš. Na dvě těcko, češ, jak tam dále vibrátor, muž tě nechce jebat. Ty den je den dobrýje. No ale co čaje, ale víš, co znamená bitka? Bitka znamená láska. Bitka znamená láska a to, že nám bych uvařit nic. To znamená láska. A co si děláš za tebe, Vláčiš, jak já jsem s ním mluvila. Jsi s ním mluvila, tak už můžeš vykoušet. Já nechci si náhodat. Jo, tak chlap ti mluví, chlap ti řekne, uvaž mi lásko, dobře, užijeme si večer, tam láska. Já mu uvařím, ty mu uvaříš, uvaříš mu čínskou polivku. Vždycky, dáš mu kurva, jak to tady děje, to bude noco. To není a chodíš. Španělská. Španělská, já jsem španělská, a ty jsi co? Já jsem člověk. Ty jsi člověk a já jsem člověk, ale člověk. Jaký ty s tvojí asi, jak já vidím, s tvojí asi, jo, jak já bych se tak dělat. Tak nemůžeš ty píče jednat. Tak a jak já bych se měla mluvit, jakože ty, no, bacha, jako Alexandra, no. Ale víš, co ty nemůžeš. Víš, co ty mě můžeš? Ty mě můžeš, ty mě můžeš vylízat, tak. Hlavně, ukaho, ukaho. Jestli
ale já ho nemám. No tak ho mám hodně. Brzo si jo, ho chci v plastiku děláš dejný. Já jsem chlapa nechci. Přeci já chlap, na co ti děláš? Tak ho tě protože chlap, co je? Dej no tak na co ti děláš? Nic nemám, ale píči mám vlasy, oči nemám. Oči mi jdou takhle šlo. Víš, že já šlo jak ty, co oči nemám. Já šlo, ale já ti tam, tu děláš tam, bydlet. A proč jsi přišla do Anglie? Já jsem bydlela, aby se měla líp. A ty no a proč? Jebane, jdu k tomu, ale jenom jebat ty kundo, by ti pojebal pes. Ale mě tam to skvěle pojebal. Já ho měla, a pár ty kamo dřímo. Ty kus ptíče. Vyhu mě. To